Tak, dobré odpoledne teda i za mě a díky za úvod. Já asi bez nějakých dlouhých řečí rovnou začnu. Než představím jednotlivé vystupující, tak chci říct, že určitě budeme všichni rádi, když to bude interaktivní. To znamená, že pokud budete mít nějaký dotaz, tak na nás nějak zamávejte nebo zavolejte nebo prostě něco udělejte, aby jsme si vás všimli. A normálně se zeptejte. Někdo z nás to asi zopakuje, protože se to natáčí tak, aby to bylo slyšet i na záznamu ten dotaz a rádi odpovíme. Já jsem posílal nějaký okruhy, ne všichni si je přečetli, někdo se je naučil naspaměť, tak, že třeba někoho zaskočíte. Ne, dělám si srandu. Normálně, když prostě bude nějaký dotaz, tak se ptejte, my určitě budeme rádi, že to nebudeme muset táhnout sami. A když je to interaktivní, tak je to vždycky lepší, proto jste ostatně přišli, že jo. A já teďka představím jednotlivý účinkující a udělám to vlastníma slovama asi. A pak jim dám prostor, aby něco dodali sami za sebe. Protože když má člověk mluvit sám o sobě, tak je to takový jako divný a trošku trapný a člověk neví, co má říct. Tak já to udělám za vás. Niki je ultra běžkyně, kterou já, když jsem poznal a poznal jsem ji ve Vegan Sport Clubu, tak první, co mě na ní, nebo nás všechny na ní zaujalo, je, že ona je takový jako srdíčko, že je fakt zapálená. A jenom jsme sledovali, jak roste i výkonově sportovně, jak běží ten maraton a pak těch 50 kilometrů a pak už to jsou tříciferní čísla, což je pro většinu z nás úplně nepředstavitelná věc, že uběhnout 100 kilometrů, jako to je prostě na hlavu. Ona to má za sebou několikrát, že jo? A teďka ty poslední dva roky, jak byly takový divný, tak jak se máme na Facebooku, tak já jenom sleduju, jak tam přidává videa, jak zvedá těžký věci ze země, jako činky. A pomalu se to dostává na úroveň, kterou třeba zvedám já, takže mi to na jednu stranu štve. Ale na druhou stranu mi to přijde obdivuhodný. Vláďa je tady, měl v popisku, myslím, karatista, že jo? Bylo to tam. Věnuje se Kyokushin karate, což je důležitý možná říct, že je to plnokontaktní forma karate. To znamená, při těch zápasech si ty lidi opravdu mlátěj, nepředvádějí tam nějaký pohyby do vzduchu. A nevím, jestli to tam bylo uvedený, má černý pásek. Teďka nám všetně říkal, že se chystá na druhý dan, což mimo jiné obnáší za 10 zápasů v kuse po minutě s čerstvým soupeřem, tak pokud někdo z vás se otřel na nějaký bojovky, tak tuší, že to je peklo. A Magda, tam se vždycky, když mluvím o Magdě, tak se chlubím, že jsem jednou přepral na tréninku, což je něco, protože... Můžu do toho rovnou vstoupit, já jsem měla špatný loket, ale trošku jenom tak jako má výmluva. A po prvý životě na sebe kimono, myslím, nebo po druhý. To už neříkám právě. A říkám to proto, že Magda je zápasnice, věnuje se MMA, mohli jste ji vidět několikrát v asi největší takový český sportovní show Octagon. A pohybuje se opravdu taky v těch nejvyšších patrech a nic, to jsem představil. A teďka já to pošlu takhle možná ode mě, jestli chcete jako něco k tomu, jak jsem vás představil dodat, že si třeba máte, že jste měli špatný loket, nebo tak, nebo něco, co jsem neřekl. A pak už na vás začnu posílat ty otázky. Haló, jo, super, funguje to. Já jsem v podstatě začínala s během před 4 lety a v podstatě ty stovky, 100-kilometrový závody, ultramaratony, ultratraily a tak jsem dělala v průběhu těch 2 let předtím, než začala korona. Jakmile začala korona, tak úplně trošku padla ta motivace chodit na ty ultramaratony, protože přece jenom mě úplně jako nenapadne jít si jen tak zaběhat 100 kilometrů kolem Brna, aniž bych dostala medaily. Takže já jsem chodila na ty ultramaratony vyloženě kvůli tomu, abych se zapisovala prostě do takové jedné jakoby československé soutěže, do jednoho svazu. Hrozně mě to bavilo. Kvůli koroně to prostě padlo. Teď to zase začíná, takže postupně bych ráda zase začala běhat. Akorát jsem prostě asi tak o 10 kilo těžší, než jsem byla před 2 lety, no. To bude možná tím, že zvedáš ty těžké věci. Jo, já si dělám normálně inbody a jako je to ve svalech, takže aspoň tak. Ale tak asi ke mně, no. Tak já bych k
tomu, že dělám kyokushin karate, doplnil ještě to, že jsem v minulosti dělal víc sportu, které jsem dělal závodně. Začalo to judem, potom přes kulturistiku a nějaké ultramaratony jsem se dostal vlastně k tomu kyokushinu. Takže mám zkušenosti z více sportu. Tak já možná ještě jenom doplním, že já mám 14 profesionálních MMA zápasů a k tomu ještě 3 takový něco jako MMA zápasy a z tady těch, no ono to mělo taky trochu upravený pravidla, tím vás nebudu zatěžovat, ale že všechny jsem jako odzápasila na vegetariánský stravě a 13 z nich na veganský. Tak to jenom možná k tomu, jakoby, jaký jsou moje zkušenosti, co se týká sportovní přípravy na veganský stravě. Já mám první otázku, takovou zákeřnou, protože jsem si říkal, že než půjdeme do toho pozitivna, tak bychom se mohli na to podívat z druhé strany. A chci se zeptat, jestli je něco, co závidíte, řeknu kolegům, vašim lidem z vašich oddílů nebo spoluběžcům a soupeřům, který vegani nejsou, který se živí normálně s částečně živočišnou stravou, tak jestli tam je něco, co si říkáte, tyjo, tohle jim fakt závidím. Tuhle možnost nebo tohle prostě. Tak já si rovnou vezmu slovo. Já jsem se nad tím zamýšlela a mě hnedka první napadlo, že jako závist je takový dost jako špatný mentální stav, takže se snažím o něm většinou jako nedostat. A bylo, že mě nic jako nenapadlo. Asi je to možná spíš o tom jako přístupu, že pokud něco chci, tak se snažím vymyslet, co s tím a nebejt zababraná v tom, že někomu to jinému to jde a mně ne. Já to mám asi podobně. Mě prostě závist mě nějak nikdy nenapadla. Hlavně v tom běžeckém okruhu, tam je převážně jako překvapivě hrozně moc vegetariánů a veganů asi taky. V tom silovém sportu tam nevím, ale jako prostě podle mě není čemu závidět. Protože prostě, když se člověku daří, já hlavně to nemám jak porovnat, protože neznám, nevím, jaký bych měla výkony, kdybych byla na neveganské stravě, takže to. Tak já teda vůbec nic takového nevnímám. A je něco, v čem vnímáte, že když jste na veganské stravě, že je to těžší ve sportu? Po několika letech už ne, ale na začátku byl problém podle mě hodně s nutricí, že prostě podle mě živočišná strava je nutričně prostě na tom líp než veganská nebo vegetariánská. Prostě vegan nad tím musí daleko víc přemýšlet, což je podle mě taky benefit v tom, že se prostě donutí ten člověk vegan naučit prostě, jak ta strava funguje, jak je to s mikronutrientama, s makronutrientama a tak. Ale třeba po těch několika letech, co jsem na veganské stravě, tak stejně prostě nemůžu najít náhražku třeba nízkotučného tvarohu nutričně. Že by to bylo nízkokalorický, mělo to hodně bílkovin a tak. Že to je jenom takový příklad, ale jinak. Já s tím víceméně souhlasím, protože já pro ty zápasy potřebuji zubnout do nějaký určitý váhový kategorie a tam opravdu na konci je to jako hodně přísná sportovní dieta, kde já tam jako ten poslední týden téměř nesmím mít žádný jako sacharidy, žádnou vlákninu a samozřejmě dělá se to trošičku hůř, ale jak už tady bylo řečeno, že ono možná člověk, když jako trošku si o tom něco zjistí, tak to jde, jenom to chviličku trvá a možná taky vnímám, že jako v té dnešní době fakt za ty jako roky se to dost posunulo, co je všechno jako dostupný a jaký všechny jako alternativy tady jsou, takže možná, kdybychom se bavili prostě před 5 lety, tak ta situace by byla taky úplně jiná. No, já si myslím, že vlastně asi jediná taková věc je to, že my jako vegani nemůžeme dělat ten sport na vrcholové úrovni a vůbec nemůže fungovat úplně bez suplementace. Takže ten vitamin B12 je taková věc, která si myslím, že je limitující jak ve sportu, tak i v normálním životě a potom DHA a EPA, omega-3 mastné kyseliny. A jinak si myslím, že máme ty možnosti úplně vyrovnané. S těma suplementy jenom jsem chtěla říct, že vlastně když je člověk na vrcholové úrovni, tak taky má jakoby potřebu, když se chce porovnávat s těma úplně nejlepšíma, brát nějaké suplementy nebo léky nebo nějaké multivitamíny nebo jiné prostě látky, které nejsou prostě jakoby vždy veganské, jsem tak jako zjistila. Je ne, že bych o tom někdy přemýšlela, ale jakoby pohybuju se v takovém okruhu lidí,
A fakt jako, toto je taky jedna z limitujících věcí, no. Že prostě multivitamíny, tobolky, toto všecko nespadá vždycky úplně do veganské kategorie, no. Jak je to třeba se situací, když jedete někam na soustředění, nebo když, Magdo, ty máš třeba ten zápas, kde si několik dní předtím už na tom místě de facto zavřená. Připravujete se nějak v tom smyslu, že si tam vezete nějaké vlastní jídlo, nebo si připravujete nějaké krabičky, nebo už to je tak, že vám vyjdou prostě vstříc a je to vlastně bez problému? Tak já jsem se právě na to jednou nepřipravovala, protože jsem si myslela, že když pojedu jako do Japonska, že to bude v pohodě, že se tam dám jako suši s avokádem. A skončilo to dost jako katastroficky. Takže jo, já se jako rozhodně se připravuju. Často vychází vstříc třeba na Oktagonu, teďkon jsme měli i možnost, že jsme dostali prostě krabičky, které byly i veganský. A teďkon si neuvědomuji, jestli jako v Polsku. Myslím si, že jako... Jo, snaží se už jako vycházet vstříc, ale není to běžný a opravdu, když ty jako zápasy jsou někde v zahraničí, tak prostě musím myslet na to, jako co si tam přivezu a co tam koupím. No. Tak jestli můžu teďka, tak já to vnímám úplně stejně. S tím, že vždycky si vezmu sebou úplně kompletně jídelníček a nespolhám se na to, že tam bude něco k dostání. Většinou na soustředěních a třeba i na závodech, kde působím, nebo jsem působil jako rozhodčí, tak na to vůbec nikdo nemyslel, že jsem vegan, takže vždycky jsem tak nějak předpřipravený dopředu. No, na těch 100-kilometrových závodech, tak tam většinou bývají občerstvovačky, je to většinou v ceně startovního a to startovní nebývá vždycky úplně malý. A ty věci, co nabízí na těch občerstvovačkách, jsou většinou třeba fakt jako slanina, chleba se sádlem, se solí, ale je to jako nutričně, protože to se hodí, protože člověk po těch několika kilometrech se spotí, neskutečně moc soli prostě ze sebe vylučuje, tak potřebuje tu sůl, takže jsou tam prostě chipsy, slaný, oříšky, takové věci. Jako v tomhle tom nejsem až tak limitovaná, bohužel, pokud je to nějaká 100-kilometrový závod na jakoby dobré úrovni, tak tam bývá daleko víc možností na těch občerstvovačkách. Párkrát se mi stalo, že jsem dostala jenom chleba se sádlem, který jsem si teda nedala, ale jakoby jo, člověk musí prostě přijít aspoň, nebo musí mít aspoň v tom baťušku nějaký ten sáček s rašídama, no. Jinak by to asi nešlo, bohužel. Já se podívám do sálu. Jestli na nás někdo nemává a nemává. Tady soustředím hodně na ty, tak když tak musíte zařvat nebo něčím bouchnout. Nebo zakašlat, jo? To je když v dnešní době radši ne, ty kašlejte možná. Třeba zapískejte nebo poprosíte někoho zapíska. Mě by zajímalo, když o to nemáte postaráno a vezete si ty věci, tak jak to vypadá? Co si do toho batohu zabalíte? Protože že jo, my nemáme moc možnosti, jako je třeba sádlo nebo sušený maso nebo něco takového podobného, co člověk vezme a může to rovnou jíst. Tak jak to řešíte? Co jsou ty věci, které vám tam nechybějí v tom druhém batohu se sídlem? Je to vzít zase od konce. Tak já tím, jak dělám váhu a dochází tam jako k tomu, že se hodně dehydratuju, tak já vždycky sebou musím vozit nějaké věci kvůli té dehydrataci, abych zase zpátky nabrala vodu. To znamená, je to klasicky prostě kulíšek, to, co se dává dětem, když má nějaký jako průjmy, tak prostě tam nasypu celý balení kulíška. A potom protein určitě. A teď tak jako v hlavě přemýšlím, co tam všechno máme. Máme dokonce od trenéra takovej celkový jako drink toho, co se má pít po tom vážení, aby člověk jako nabral co nejvíc té vody zpátky. A tam jsou taky různý věci jako kofein, že by člověk měl mít. A pak záleží, kde ta soutěž je a vlastně jaký tam má možnosti a jak dlouho předem tam jedu. Že buď si sebou vezu prostě nějaký seitan nebo tempeh a něco, abych si tam jako mohla uvařit, protože já vždycky pašuju, pokud to samozřejmě jde na hotel nějaký jako vařič, tak doufám, že tady je nějaký zástupce hotelů a nedostanu a se požádný techniku. No, přesně, nějakou černou listinu. A pak je problém, když někam letím, tak to samozřejmě sebou brát jakoby nemůžu, tak se zařizuju i podle toho opravdu, že hledáme, nevím, jestli se tam dají někde koupit jako bomby do vařiče a aby jsme si mohli uvařit. Když jedeme někam, kde jsou jako veganské restaurace, tak samozřejmě
samozřejmě pak to jako řeším tím, že jdu někam do restaurace, že se většinou podívám, jestli tam jako nějaká, kde si dám něco relativně zdravého, aby mi potom jako nebylo špatně. Takže hodně to jako záleží, ale určitě co beru je ten protein, většinou nějaký jako vločky a pak ty jako specifické věci, které já potřebuju potom schazování té váhy. Kulíška, přesně, no. Tak u mě jsou to vždycky ořechy, nějaké druhy ořechů a potraviny obsahující vysoké množství bílkovin, protože kdekoliv, jakékoliv restaurace se vždycky ta příloha dá objednat, zelenina se dá vždycky objednat, ale s tím zdrojem proteinu pro vegany je to složitější, takže vždycky nějaké tofu, tempeh, cizenu a podobně a plus ty ořechy, protože ořechy se dají někde těžko zehnat na těch soustředních, ale ovoce a zelenina většinou není problém. Můžu rozpovídat, co všechno si já beru na ty 100-kilometrový závody. Tam totiž člověk, že jo, spálí hromadu kalorií. A má prostě malej baťůžek, jakoby nechce toho moc brát sebou, takže já beru prostě to nejvíc kalorický, to nejvíc dobrý, to, co mi udělá dobře. Takže já to mám většinou prostě ty oříšky, čokoládu si koupím a prostě nějaký sušenky, které si normálně nekupuju. Takže pro mě je to vždycky úplně jako svátek jít na stovku. Jakoby to nakupování předtím je prostě blaho, no. Já teda, jestli můžu, tak ještě se připojím, protože jsem zapomněl na tu dobu, kdy jsem taky běhal nějaké ultramaratony a doktreky. Tak já jsem tady v tomto byl trošku střídmější, já jsem vždycky vozil višně, a sušené švestky a sůl a ořechy. Trošku zdravější varianta, já si jsem si užívala trošku. Posolil jsi švestky a... Spíš ty višně jsem si posolil. Niki, ty jsi začala o těch doplňcích stravy, který pod určitý úrovně, si říkala, nechci desinterpretovat, že to k tomu láká nebo jsou nějakým způsobem potřeba. Takže přesně teďka zamířím na tohle a zase to pošlu do pléna. Jaký doplňky stravy berete pravidelně a jaký vám třeba přijdou dobrý buď v nějaký fázi tréninku, nebo jste je třeba zkoušeli, anebo vám naopak nepřišli dobrý a přišli zbytečný, jestli to takhle můžu střelit nějaký takový, jako bez čeho se fakt neobejdete, co vám přijde jako užitečný a něco klidně, co jste třeba zkoušeli a zahodili, protože to je fakt podle vás blbost. Já jako nemám až tak velký zkušenosti s těma komerčníma suplementama. Vím, že se používá hodně kreatin, ten třeba jako vůbec. To se mě ani nehodí třeba na to běhání. Na ten silový sport možná, ale úplně se mi nehodí ten průběh, který potom užívání je. Ale myslela jsem třeba konkrétně běžně používaný třeba vitamíny, což asi všichni asi znáte. Tobolky nebývají vždycky veganský. Teďka už jsou ty možnosti daleko lepší, ale taky prostě kupovat třeba omega-3, jsem jednu dobu řešila. Ne, že bych jako měla, no v podstatě z krevních testů se nedá zjistit, jestli má člověk málo omega-3 nebo jaký má ten poměr. Ale jednu dobu jsem právě řešila to, že se mi zdálo, že mám jako horší paměť, ale ono jakoby já to tak mám v rodině prostě a měla jsem prostě nadprůměrně inteligentního přítele, který mě na to upozorňoval. Ale jakoby v dobrým, jako on byl fakt jako on má neskutečnou paměť, takže jako já jsem prostě aspirovala, abych byla taky taková. A tak jsem právě řešila takhle suplementy různý, omega 3, třeba veganská verze, myslím, získává jako z řasy a je to hrozně drahý, tak to už nekupuju bohužel, ale tak, no, vitamin D třeba. A pak, co se týče těch sportovních suplementů, to tady asi nebudu úplně, nebo mám rozebírat. Je to debata se sportovcema, takže bych se to asi klidně pustil právě. No, já... Samozřejmě z legálního pole, jo? Ne, dělám si sandu. No, jako jsou prostě látky, které jsou teďka jakoby ve fázi výzkumu. Mě to třeba zajímá, protože jsem biochemik, nebo biotechnolog a mám kamarády sportovce, kteří to třeba, ty tobolky nejsou jakoby komerčně, nedají se prostě získat komerčně, nebo dají, ale ne za účelem užívání za zlepšení sportovního výkonu, ale za účelem výzkumu. Tím, že byste to měli prostě zkoušet jako v labině, ale to lidi nedělají, nebo sportovci to nedělají.
a zkouší to na sobě. Takže jako tady ty tobolky třeba tím, že se jich prodává hrozně málo, tak nejsou třeba veganský. Takže tak, no. Já se jenom omlouvám, vyměníme Nikče baterky u mikráku, protože je slabší. Ano. A hned ti to vrátíme. Můžete pokračovat. Takže u mě je to vitamin B12, DHA, EPA, omega-3 mastné kyseliny, které beru pravidelně, a vitamin D. Tady toto jsou věci, které jako si myslím, že by měl brát každý vegán. I když u toho vitaminu D, třeba ne v letním období, ale určitě většinu roku ano. Co se týká těch sportovních doplňků, které jsou přímo pro sportovce, tak velice sporadicky beru proteiny, a to v momentě, kdy mám nějaký deficit ve stravě. Když třeba nestíhám v práci plnohodnotný oběd, tak si namíchám nějaký protein. Ale je to tak, že mi třeba jako ta pixla vydrží na půl roku zhruba, co jiní snědí třeba za jeden měsíc. A když se tady někdo zmiňovalo o tom kreatinu, tak já osobně jsem kreatin zkoušel taky. A měl jsem ho nasazený 3 dny a úplně jsem se zděsil, jak jsem strašně zesílel po těch 3 dnech, že jsem ho dal hned pryč, protože jsem začal zvedat takové váhy najednou, že jsem si říkal, že to není normální, abych šel třeba na bench pressu o 20 kilo za pár dní nahoru. A došlo železo, jo, potom. Takže jsem jako fakt... přišlo mi to takové, jako že to úplně... úplně dobré pro mě není. S tím, že jsem hodně přemýšlel i o tom, jestli když budu dodávat kreatin jako uměle, jestli moje tělo si nezačne vyrábět menší množství toho kreatinu. Protože kreatin běžně populace, která je všežravá, získává z masa a vegani si ho vyrábí sami, nebo jejich tělo si ho vytváří samo. A moje teorie je taková laická, byla taková, že to může být podobné jako u hormonů, které člověk bere jako za účelem zvýšení sportovního výkonu, těch zakázaných látek, že lidi, kteří jsou na anabolických steroidech, tak automaticky ztrácí schopnost vytvářet dostatečné množství těch hormonů, jako je testosteron nebo růstový hormon. Tak měl jsem strach, aby tím, že si nasuplementuju ten kreatin, aby moje tělo nestratilo schopnost vytvářet si vlastní v dostatečné míře. Vím, že na to téma jsou i nějaké výzkumy v současné době, že snad je to i částečně potvrzeno, ale tak to byla asi vlastně jediná taková moje zkušenost s něčím mimo proteinu a těch suplementů, které jsem říkal. Vím, že hodně lidí kolem mě jako používá hodně nakopávače a podobné věci. Já jsem to v životě neměl a přišlo by mi zvláštní si to brát před tréninkem, protože se na trénink vždycky těším. Mám taky ten pocit, že lidi, kteří to berou, tady tyto látky, takže postupem času to musí zvyšovat a už to na ně tolik nepůsobí. Takže já zůstávám jako co nejvíc čistý tady v tomto. Tak já bych možná každému doporučila, aby se udělal nějaký jako základní krevní testy, protože třeba co se týká některých těch vitaminů, tak já potom, co jsem byla 2 měsíce na sluníčku, prostě někde v Brazílii a doplňuju vitamin D, tak jsem zjistila, že ho mám hrozně málo a prostě i záleží, jaký je člověk typ, jak to u něj jako funguje. Takže u mě je to právě to Dčko, který jsem zmínila, B12, a občas magnézium, protože se to mě potom projevuje, že když na to jako kašlu, tak začnu jako trochu ztrácet cit v rukou a takový jako brnění se mi objevuje a jakmile dám to magnézium, tak se mi to zase jakoby vyrovná zpátky a nemám tady ty pravzvláštní děsivý to ztrácení toho jako citu v těch rukou. A asi bych jako souhlasila s tím, že pokud to jako vyloženě není nutné, tak to tomu tělu jako necpat, no, jako ty nakopávače nebo nějaký ty další doplňky. Já jsem třeba ten nakopávač měla jako 2x a přišlo mi, že jediný, že to mělo taky jako projevy, že mě všechno jako svědilo, byla jsem nepozorná, akorát jsem se bála, že na tom tréninku se jako něco udělám. A opravdu asi jako záleží, co člověk potřebuje, jako za jakým účelem to bere a hlavně jako jestli ví, co to jeho tělo potřebuje, no. Buď jestli má nějaké jako symptomy toho, že mu něco chybí, nebo že si udělá nějaký ty krevní testy, anebo že to prostě cítí na tom samotném jako výkonu. No a jak to máš ty? Je něco, co bereš na pravidelné bázi,
bo bez čeho by ses asi nevůbec šla. Já co, pro ten trénink jediný, co beru, na to jsem si jako docela zvykla, ale taky já na to hrozně často zapomínám, takže to je tak jako jeden ze tří tréninků, tak jsou nitráty z červený řepy, který funguje to ne jako nakopávač, ale ono to zvyšuje prokrvení a člověk není tak rychle unavený. A mě to doporučila právě jedna kamarádka, která říkala, že to má ještě další jako bonusový efekt, že jí pak jako mnohem míň bolí podbřišek při menstruaci. A mám pocit, že to u mě funguje úplně stejně, takže to částečně beru i jako kvůli takovýhlemu vedlejšímu efektu, který nevím, jestli má něco společného s tím prokrvením té tkáně, že to pak třeba jako je pro to tělo menší zátěž ta menstruace, a nebo jestli to jenom nějaký jako placebo, ale funguje mi to, takže to je možná jediný můj jako pravidelný doplněk. Monitorujete si nějak ten svůj, tu svoji kondici, nebo spíš myslím jako ze zdravotního úhlu pohledu, zdravotní stav, ty jsi mluvila o těch krevních testech, ale dneska v tom sportovní odvětví frčej, nevím, Aura Ring a různý další metody. Děláte něco z toho, nebo chodíte třeba pravidelně na ty krevní testy, abyste nějak věděli, že ten výkon, který podáváte, tak se neodráží na tom zdravotním stavu? Tak já tady rovnou ukážu Aura Ring, když to... Teprve jsem s ním začala, vlastně jsem si jakoby monitorovala nějaký jako recovery score a bylo to částečně kvůli tomu, abych jakoby předešla nějakým zraněním a taky kvůli tomu, že když těch tréninků je opravdu jako hodně, připravuju se třeba nějaký zápas, tak občas nevím, jestli se mi na ten trénink nechce kvůli tomu, že už toho mám jako plný zuby a jsem unavená, anebo jestli mi to tělo jako říká, že bych si opravdu měla dát pauzu. Takže jsem používala třeba přesně měření jako variability srdečního tepu. A bylo to takový, že pak jsem třeba používala jako dvě aplikace a srovnávala jsem si je. Víceméně to vycházelo, že to docela jako funguje. A já jsem si ještě u sebe jako našla, že mě výborně funguje, že když jsem na tom jako špatně, když mám nějaký přetížený ten nervový systém a je to buď třeba, že jsem měla moc sparingu, byly tam nějaký rány do hlavy nebo prostě to tělo bylo zatížené, takže mám potom špatnou rovnováhu. A jsem zjistila, že tenhle tom opravdu docela dobře jako funguje, že když jsem si ráno chtěla cvičit nějakou jako jogu, tak jsem zjistila, že ani jako v nějakých jednoduchých pozicích moc jako nevydržím a vždycky se to pojilo s tím, že to tělo bylo přetížené. Takže to bylo takový, jako že mi to potvrdilo vlastně i tyhle ty aplikace a je to něco, co si u sebe snažím všímat. Ty krevní testy to jsou taky jako občasný, spíš jako u doktorky, že když jsem tam byla, tak jsem se zeptala, jestli náhodou tam nemůžem něco napsat na pojišťovnu. No. Promiň, Magdi, a ten Aura Ring, tak to je to, ti měří tep, nebo co to dělá? Jo, ono to měří spoustu různých veličin. Vlastně původně to bylo vyvinuté k tomu, že to měřilo jako spánek a jeho fáze, a když tak pak někdo případně dámhle koukám z publika, může mě doplnit, protože to má trochu načteno víc. Ale měří to vlastně spánek, jaký jsou jakoby fáze, měří to i teplotu, měří to, jak moc člověk jako dejchá, měří to to HRV a tep. A nevím, jestli jsem na něco nezapomněla, ale ten člověk se tam jakoby, vytváří se mu tam jako individuální křivky a může podle toho jako měřit, že není to o tom, že všichni bychom měli mít v noci takovejhle tep a zbudit se s takovýmhle jako, nebo mít tyhle hodnoty toho HRV, ale že tím, jak si to jakoby pamatuje ty hodnoty každého toho jako člověka, tak pak tam poznáte změny a občas i třeba změny teploty těla můžou říkat, že se něco jako blíží, když se najednou vám zvedá teplota, zvedá se vám intenzita dýchání a plus najednou máte ten jako klidovej tep v noci o 5 tepů vyšší než obvykle, tak to asi znamená, že se něco děje, že si máte dát trochu pauzu. Tak já jsem teda byl naposledy na nějakých krevních testech už asi 10-12 let zpátky. Předtím jsem chodil poměrně pravidelně, ale vzhledem k tomu, že jsem jako vegan nějakých 30-31 let, tak za tu dobu jako jsem si tak jistý tou svojí výživou a tím, že jsem v pohodě, že opravdu už posledních 10 let jsem to vůbec nemonitoroval. Co si měřím pravidelně, tak je klidová tepová frekvence, protože podle toho člověk snadno zjistí, jak na tom je, co se týká nějakého přetrénování a i případně blížící se choroby. Takže klidová tepová frekvence. A potom používám ještě v poslední době pulzní oximetr na měření okysličení krve. Podle toho se dá taky ledaco zjistit, jako jestli na člověka něco naleze, nebo jestli může mít trénink naplno. To asi všechno. Já teda na krevní testy chodím celkem pravidelně každý rok a i na inbodyčko, jako na inbody měření. A mám hodinky,
jakoby kvůli těm kilometrům naběhaným, kvůli tepu, kvůli rychlosti, tempu, prostě měřím si prostě graficky, jak se zlepšuju v tom tréninku. Zlepšuju se, takže dobrý. Krevní testy teda dělám až poslední 4-5 let. Veganko už jsem 8-9. A hlavně kvůli tomu, že jsem prostě se rozhodla, že chci prostě zkoušet jiný přístup k té stravě veganské a zkouším prostě, co to se mnou udělá. Jak jsem právě říkala, že se mi zdálo, nebo že bych chtěla třeba zlepšit svou paměť, tak ono se prostě blbě se porovnává v časovém hledisku to, jestli nějaký přísun nějaké potraviny, jestli zlepšuje třeba paměť, ale prostě dle krevních testů jsem prostě v pořádku. Sportovní výkony mám taky jak slušný, i bez suplementace. A tep mám třeba teďka podle hodinek 105, takže jsem se celkem v klidu, bych ještě řekla. Ale ale teda jako třeba ty hodinky si myslím, no teď mi vyskočil na 115, no. Můžeme zkusit schválně, jak moc ti to vyženeme. Já 115 mám při klidovém běhu, no. Takže, no, tak těch 130 bývá. A co jsem chtěla, už ani nevím. No a jo, vlastně, že ty hodinky, není to úplně přesná metrika, se mi zdá, protože aspoň u mě, u těch Garminů, já si třeba, když si dám, podle toho, co si dám za aktivitu, když si dám třeba aktivitu ve fitku, tak automaticky to měří prostě vyšší tep, než když běhám. Ono tam mají nějaký prostě předem zadaný vzorce nebo berou v potaz prostě to, že člověk má být při běhání asi víc zadýchaný a má být větší tep. Takže jako nevím, jak třeba fungují ten Aura prstínek. Ring. No, prstínek. No. Mně to přijde zvláštní, protože si to úplně dobře představit, jakoby z technického hlediska, víš, jak ti to měří třeba dech, nechápu úplně. To se přiznám, že já taky netuším, ale ukazuje mi to vždycky jenom v noci, jakoby v rámci spánku, tak kolik jsem měla těch nádechů, nevím, jak to jako dělá, co se týká těch tréninků, tak já se trochu bojím, abych si ho nezničila, takže já to ještě jakoby kombinuju s tím, že si beru jakoby jiný měřič, se který potom jenom spáruju s tou jako aplikací, ale třeba mi to nechytá vůbec, nevím, jógu, to jako i když je náročná a třeba ten náramek mi jako ukáže, že byla náročná, tak ten prsten si myslí, že ne, takže jo, každý to měření má asi nějaký svoje jako úskalí, no. Jo. Ale slyším o něm poprvé, tak se na něj pak budu muset podívat. Já se teda taky ještě připojím tady k tomu, protože sporttester používám taky poměrně pravidelně, hlavně při těch běžeckých tréninzích anebo při nějakých těch aerobních aktivitách. Nemám úplně dobrou zkušenost s tím optickým snímačem typové frekvence. Vždycky je podle mě lepší si vzít ještě ten hrudní pás a spárovat to s hrudním pásem, protože moje zkušenost je taková, že i třeba u toho Garminu to někdy skáče 10-20 tepů mimo, má to velké zpoždění, takže opravdu, když to chce člověk jako monitorovat přesně u nějakých třeba intervalových tréninků, tak je vždycky lepší mít ten hrudní pás. Když se řekne sportovní strava nebo sportovní jídelníček, nebo to dáme třeba do nějakého vyhledávače, tak to znamená prostě tisíc věcí. Že v tom sportu jsou vždycky takový vlny, že jo, teďka jednou je to paleo, jednou je to vysokosacharidová strava a tak dále. Vysokoproteinová strava, tak se to vždycky střídá ty trendy. Zkoušeli jste nějaký takovejhle extrémnější výživový směr ještě v rámci toho veganství, tak ještě se vydat do nějakých takovejhlech vysoko nebo nízko něco stravy a s jakýma výsledkama, pokud jo. Vlastně začala veganství jako frutariánka. Takže jakoby jo, je to takový extrém. No. Byla jsem nejhubenější, co jsem kdy byla. Měla jsem 59 kilo. Možná i z postelí. Ale jako nebylo to špatný. Teďka zrovna já na to furt zapomínám vlastně, protože pro mě už je to úplně normální, ale vlastně jakoby ty jsi to tam, myslím, taky, nebo mám to, myslím, u toho medailonku, že jim jednou denně, což je pořád pravda, no. A vyhovuje mi to. Jako i kvůli tomu, že tím, že jim jednou denně,
A i na to běhání, tak vlastně donutím ten organismus, nebo donutím, přesměřuju ten organismus spíš ke spalování tuku. Takže prostě většinou ty 100-kilometrový závody začínají, nebo 100-kilometrový závody začínají třeba někdy ráno a já tím pádem běžím na lačno třeba až do 3 hodin odpoledne. A prostě jako vyhovuje mi to takhle, no. Pak se člověk taky těší na to jídlo, že jo, když je jednou denně. Teď. Kdykoliv. Jo, já to přetlumočím a pak vás poprosím, když na nás budete takhle řvát s dotazem, tak chvilku vydržte a dostanete mikrofon kvůli záznamu. My vás slyšíme, jako to, ale ono se to nahrává a pak to bude viset někde na YouTube a ty chudáci diváci, kteří se na to koukají, tak uslyší jenom tu odpověď. Takže ten dotaz byl, teď jsem to zapomněl, jsem to se zakecal. Jestli piješ nějaký šťávy do toho, no? Jo. Něco takového se ptala, že jo? Jo, ty jsi to slyšel, jak to už tak zopakuj. No, jestli jsem pila nějaký šťávy a ochucený, že? Nějaký drinky. No, nepiju. Ale jako nevím, jestli do toho zakombinovat i kolu Zero. Ta je dobrá. Ale jako... Už to je lejza. No. Jako veganství podsaď, jo. Ne, jako kolu, když už tak kolu Zero, ale jakoby žádný kalorie, nic kalorického. Uh-huh. No, je to vlastně kvůli tomu, že jakoby ten metabolismus chci nechat prostě v tom stavu, kdy nic se tam neděje, žádný procesy chemický. Mhm. Uh-huh. Vidím tamhle další dotaz. Super. Tak vydržte. Tam. Musíte málo. Vepředu. Tamhle vám. Druhá řada. Slečna na kraji. Jo. Funguje to? Jo. Funguje to skvěle. Já bych se chtěla zeptat, jestli teda jíte jenom jedno jídlo, tak třeba jak vypadá to jedno jídlo? Jestli to je jako nějaká větší porce, nebo... Jo. Já sním za den tak 3000 kalorií, no. Takže... To je, běžně se říká, myslím, tak 2000 pro normálního člověka, no. A, no, ale je to, musí to být prostě poskladaný tak, že to není nic moc objemného, abych si moc jako neroztáhla to břicho. A i takhle jim už vlastně 4 roky, takže už nějaký jako směr mám. Prostě začíná to vždycky tím nejlepším, to znamená proteinovýma tyčinkama po tréninku. A pak nějaký jídlo si uvařím, prostě velký. Jakoby většinou je to jedna velká porce plus nějaký jakoby menší věci kolem. Třeba ty proteinové tyčinky občas si dám i nějakou dobrotu. Teď se ani nemůžu uvědomit, co. Ale prostě něco, co mě padne do oka. No a to jídlo je teda co? Co si uvaříš? Tam asi směřoval ten dotaz. Jo, tak to být, někdy to je kuskus se zeleninou a s nějakým... Já jsem líná, já si občas koupím to jako zpracovaný maso veganský. A nebo někdy to jsou prostě chlebíky s nějakou mou pomazánkou, kterou si udělám. Já si třeba dělám buď to proteinovou sladkou pomazánku, tu mám hrozně ráda, anebo prostě i běžně dostupný pomazánky z obchodu mi prostě chutná. Já jsem prostě taková nenáročná tím, že jsem 3 roky bydlela bez kuchyně, tak jsem se naučila v podstatě jako... Proto jsi byla frutariánka. To až byla až potom, ale no, to by se hodilo taky. Tak, jestli se nikdo nehlásí, jo, hlásí, tak my zase chvilku vydržíme. Kamže jedno jídlo denně zanechalo hluboký dojem. Já bych se chtěl jenom zeptat, díky moc za super diskuzi. Klidně jako můžete to rozvíct až nějak potom, až na to přijde třeba řeč, jo? Ale myslím si, že strašně důležitá složka sportu obecně jsou zranění a prevence zranění. Tak dotaz směřovaný na tohle, že já jsem třeba člověk, který i přesto, že mám celých 8 let na veganství, jako doktorka mi říká vlastně nejlepší výsledky z krve, z moči, všeho, jako co vůbec snad kdy viděli. Tak i přesto je u mě hrozně běžný, že se jako často zraním. Jo, když jsem třeba trénoval na ultramaratony, jak jsem si udělal koleno, když prostě dělám bojový sporty, tak teďka mám tady zatejpovaný celý rameno, prostě vazy natrhaný, všechno. Tak nějaká jako diskuze třeba na tohle téma. Jo, jak třeba řešíte nějakou prevenci zranění, pokud už jste zraněný, tak
jak se k tomu stavíte, jestli vnímáte nějaký rozdíly jako na veganství a s tou jako opozicí pak třeba, nebo kolegama jako v tom gymu, co s váma trénují a jí maso. Kdyby jsme mohli tenhle dotaz si jenom schovat, že bych dojel tu původní otázku a pak bych to klidně rozhodil, jsem se na to taky chtěl zeptat. A ta původní otázka směřovala k tomu, jestli se zkoušeli nějaký ty populární, nebo nenutně populární, a nějaký takový ty takzvaně sportovní živový směry, jako je keto, paleo, vysokosacharidový, vysokobílkovinový a tak dále. Jak jste s tím byli spokojený nebo nespokojený? Tak můžu teďka... Můžeš. Dovolujeme ti to. Dobře. Takže já teda musím vyjádřit můj obdiv, jako protože já mám zhruba 3500 kalorií ve stravě a nedokážu si představit, že bych snědl 3000 kalorií v jednom jídle. To jako bych měl asi obrovské problémy s tím. A já se teda snažím v posledních letech jíst jídla s větší prodlevou časovou. To znamená, že mezi prvním a druhým a pak mezi druhým a třetím jídlem si dávat takové 4 až 5 hodinové pauzy, abych do toho nedával nějaké další potraviny, což dělám většinou během týdne, ale potom, když jsem doma, tak se to až tak nedržím a jím, na co mám chuť, ale těch 4 až 5 dní v týdnu to mám takto, že se snažím držet ty pauzy. A zkoušel jsem takové jako paleoveganství, co to se mnou udělá. A za mě teda při silovém tréninku úplně normálně, v pohodě, běhy do 20 kilometrů v pohodě, ale jak byl běh na 20 kilometrů, tak to bylo úplně strašné. A v podstatě jsem s tím skončil, protože mi při tady té formě stravy hodně smrdělo z pusy a hodně jsem smrděl, když jsem se potil. Takže to mi od vegan paleo stravy odradilo a zůstal jsem u klasické veganské stravy. Tak já jsem asi nikdy moc žádný takovýhle jako specifický směr neskoušela. Spíš co tak já, když dělám jako váhu, tak pak ten poslední týden je to téměř jako bez sacharidů, takže by se to dalo jako možná nazvat, že to má pak blíž k nějaký, no ani ne úplně jako keto, ale vlastně do sebe spojeno jako proteiny, no. A tam je to hrozně jako znát na tu hlavu, jak na to není jako zvyklá, že pomalu myslím, pomalu se vyjadřuju a jsem celkově jako unavená, ale vím, že jsou jako lidi, kterým tyhle ty směry jako sedějí a stejně tak i nějaký to jako přerušovaný půsty a asi jako záleží, aby člověk jako věděl, proč to dělá a trochu si to na sobě jako vyzkoušela s mírou a nevěřil tomu, že všechno se hodí, nějaký jeden směr se hodí prostě pro všechny a že to někdo ví naprosto nejlíp, nějaký influencer nebo někdo podobný. Tak to vždycky bývá s těma vlnama. Ještě než, jo, vidím, že je tady dotaz, tak teď nevím, kde je mikrofon, někde tamhle vzadu. No jak je ten sál, jak je ten sál obrovský, tak já bych jsem si měl připravit nějaký vtipy na tu pauzu, než se přinese mikrofon. Beatbox můžeš třeba. Třeba. Já se jenom chci zeptat, co to je vegan paleo strava. Tak je to taková forma, jakože kde se to snaží přiblížit nějakým způsobem té paleostravě s tím, že zůstávají ty veganské zdroje bílkovin na rozdíl od klasické paleostravy, se tam jí jako poměrně dost dluštěnin a hodně tofu a omezují se ty sacharidy. Už si nevzpomínám na jméno toho autora této výživy. Myslím, že dělal nějakou dobu osobního lékaře Billu Clintonovi a Pavel si bude vědět. No nevím právě, taky jsem to chtěl říct a ty tam je pěkně přehodil. A vlastně úplně si vynechával obiloviny, že jo, je to tak. Jo. A soja mohla být? Musela. Určitě tam to bylo právě na té soje postavené, protože i v té ostatní luštění obsahují poměrně dost sacharidů, takže to bylo postavené hlavně jako na tofu, na ořeší a na tofu. No. A paleostrava může mít luštěniny? Já to už nevím. Proto, přísná ne, no. Proto tady toto je taková jako forma, kterou vytvořil tady tento právě lékař, který chvilku šéfoval tu stravu toho Clintona. A byla to takový paskvil, no. Ty luštěniny, nebo jak byly? Ano, ano.
Jo, ta paleostrava, no. No. To nebudem se asi do toho pouštět, když jsi odpověděl, já jsem tady jenom moderátor. Ale ještě než se dostaneme ten tvůj dotaz s tou regenerací, tak já jsem se ještě v téhle souvislosti chtěl zeptat, jestli tu stravu řešíte tak nějak, že si pocitově, nebo jestli si počítáte aspoň třeba makra, nebo jestli jdete do nějaký větší hloubky a fakt jedete podle nějakého připraveného jídelníčku, případně až do takové úrovně, že vám ho třeba někdo připravuje. Jak to máte? Nikdo nechce začít, tak pocit to. Jo, já už po těch několika letech, já jsem to hrozně řešila na začátku a prostě už to, už ty, mám prostě takový potraviny, který si pořád kupuju dokola, takže já už, a mám i jako představu tím, že prostě pracuju v tom oboru, tak mám představu o tom, co může mít třeba kolik kalorií a jaký můžou být obsah bílkovin a tak. Takže já když už jdu třeba nakupovat, tak já si v hlavě prostě počítám ty kalorie. Mně to nedělá problém, mě to nevadí, nemám z toho nějaký depky nebo tak, ale pomáhá mi to prostě udržet si přesně ten poměr tuku, sacharidů a proteinů, takový, jaký chci. No. A jaký chceš? Hodně bílkovin a je mi to asi jedno, ty sacharidy a tuky. A hlavně, aby to bylo tak nějak jako na stejno. No. A hodně znamená kolik třeba z toho kalorického příjmu? To tak jako ne. To já to mám... V gramech? Jo. Já to mám třeba až ty 2 gramy, prostě asi já nešetřím. Mm-hmm. 2 gramy na kilováhu, jasně. Hm? Tak, ještě já jsem zapomněla tu otázku. Něco řekni, prostě jde v pohodě. Ne, ptal jsem se na to, jestli si něco počítáte, nebo třeba máte nějaký jídelníček sestavený i třeba od někoho jako externě, nebo... Já jsem si to ze začátku počítala, zvlášť právě kvůli těm dietám, takže já asi jako rozliším to, když jsem na nějaký ty jako sportovní dietě a když jsem mimo. A ze začátku jsem se to právě na ty sportovní diety počítala a pak jsem měla pocit, že mi to hrozně leze jako do hlavy a pak i když jsem byla mimo tu dietu, tak jsem se koukala na ten obal, kolik tam toho má a skoro jsem si říkala, jako abych se tím nezadělala nějakou jako poruchu příjmu potravy. Ale přesně tím, jak jsem si to jakoby počítala, tak jsem vlastně zjistila, kolik čeho v čem přibližně tak nějak je, takže teď to jedu už spíš jako intuitivně a v rámci nějaký tý jako sportovní diety, tak to mám vyloženě jako vybraný potraviny, které když vím, že si dám, tak že je to pro mě ideální a zatímco, když jsem jakoby mimo, tak se snažím jíst co nejvíc pestře a prostě to různě jako střídat, aby to bylo co nejméně předpřipravený a to mi asi takhle jako sedí víc, no a tím, jak to jako hodně i točím, tak si myslím, že a hodně to jako kombinuju i v rámci jako toho dne, nebo v rámci těch jednotlivých jídel, tak si myslím, že pro mě je to takhle jako výhodný, že se nemusím nic moc počítat. Tak já mám hrubou představu, protože dřív, když jsem dělal kulturistu, tak jsem si počítal úplně všechno, i v soutěžním, i mimo soutěžním období, ale postupným času jsem od toho upustil a počítal jsem si kalorie vždycky jenom při přípravě na nějakou soutěž. A vzhledem k tomu, že v poslední době už moc nesoutěžím, tak když mi vyleze váha nad nějakých 87 kilo, tak si začnu počítat na nějakou dobu, srazím to k těm 80 a pak zazím, jak mi napadne. A jak to vyleze zase k těm 87, tak zase jako počítám. A ono mi to většinou třeba tak 3-4 měsíce trvá, než se dostanu na těch 87 a pak si to zase zredukuju pomocí toho počítání těch kalorií. Ale jinak mám zhruba představu, že můj jídelníček se skládá tak kolem těch 3500 kalorií denně a s tím, že okolo 20% zdroj energie jsou bílkoviny, kolem 30% tuky a 50% sacharidy. Tak, teďka se, aby jsme nezapomněli tu zaparkovanou otázku, byla otázka na zranění. Když jsme se sešli v šatně, než jsme sem šli, tak všichni sportovci, tak jsme si přesně první, co jsme si říkali, co nás bolí a co jsme si neutrhli a nalomili a tak. Takže myslím, že to je otázka k věci. Takže já jenom připomenu, otázka byla na regeneraci a jestli tam je vidět nějaký případně rozdíl mezi od lidí, kteří se vegansky nestravují, jako od vašich kolegů a parťáků a tak dále. A jak to řešíte? Tak zase pošlu do pléna. Tak mě napadlo možná obecně k těm zraněním, že možná hrozně jako záleží, co zatím je a ono je otázka, jestli se to dá úplně jako určit. Jestli to může být třeba nějaký přetrénování a
pak klidně jako stojí za to měřit si nějaký to jako HRV a snažit se identifikovat, kdy to tělo má prostě dost a jako náchylný k tomu zranění, protože je prostě jako unavený a kdy to může být něco, co je nějakým způsobem jako ovlivněný tou stravou a dalo by se na tom právě třeba jako zapracovat skrz nějakých jako skrz nějaký doplňky. A nebo jestli klidně jako občas se stává, že i lidi, kteří mají třeba horší jako pozornost, více roztěkanou, tak jsou náchylnější k nějakým zraněním, takže to ano, takže pak to možná i to zranění může být fakt klidně o tom, že někdo je třeba trošičku hyperaktivnější a takový trochu. Dobře, já radši budu mlčet, se tam se. Takhle začíná šikana vždycky. No, mě akorát tak napadlo k té otázce, že třeba ty ultramaratony, já nevím, jestli jsi říkal, že jsi dělal nějaký něco takového. Jo. No, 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 takže vlastně ultramaratony jsou v takový fakt jako extrém, takže tam se to není, to nemá se zdravím nic společného, takže vím, že i já, i moji kolegové nevegani si normálně bereme si sebou preventivně prostě i Balgin. Protože jo, jako je to, není to prostě se zdravím nic společného, jo, ale musíš to doběhnout, protože nechceš zůstat někde uprostřed lesa, prostě 50 kilometrů od cíle, který je půl, prostě přes celou republiku od tvého bydliště, takže asi tak, no. Dobře vymyšlený, jinak nejde, no. Tak já musím říct, že teda můj přístup k prevenci zranění se dost odlišuje od toho, jak jsem to dělal před 15-20 lety. A chtěl bych apelovat na všechny, kteří s tím sportem třeba začínají, anebo nemají ještě takový věk, jak mám já, a tak aby nezanedbávali ty drobné zranění, protože já jsem tu zkušenost, že vždycky něco jsem si natlouknul, jsem tam dal třeba nějaká zlomenina, kterou jsem identifikoval až po několika letech, že mi řekli, že třeba, že jsem měl zlomenou klíční kost. A nevěděl jsem to, bolelo mi rameno, ale neřešil jsem to, nějak se dal dohromady, pak byly nějaké problémy s ramenem a já jsem zjistil, že byla zlomená klíční kost. A podobně jsem to měl s nějakýma záprstníma kůstkama a tak podobně. A dneska teda nedělám to úplně vždycky, ale jako třeba u 20% těch zranění, co si na tréninku způsobím, tak opravdu jako si vyhledám nějakého toho fyzioterapeuta nebo lékaře, dřív jsem to nedělal vůbec. A teďka už opravdu, jako, když mám podezření, že by to mohlo být něco vážnějšího, tak třeba za ten měsíc už jdu se zeptat, jako, co to bylo. A chodím pravidelně k fyzioterapeutům, aby mi odhalili různé disbalance. Navštívil jsem třeba za poslední 2 roky asi 3 fyzioterapeuty. Vždycky se zeptám, ať se na mě podívají, prohlídnou mě, kde si myslí, že by mohl být nějaký problém, snažím se to řešit. Myslím si, že je důležité, aby všichni sportovci opravdu občas navštěvovali ty fyzioterapeuty a analyzovali ty slabé místa. A dneska už třeba vím, že když mi někde něco trošku začne táhnout, nějaký sval, že není úplně dobré prostě jít a dát ten trénink za každou cenu na sílu, protože vím, že často se potom jako tam, kde byly ty náznaky, něco urve anebo způsobí nějaké vážnější zranění. Takže spíš doporučuji, jako když vím, že mám třeba nějaké natažené vazy v koleni, tak chvilku dělat něco jiného a ty vazy pomaličku jako nechat, aby se zregenerovali, zlehka to rozhýbávat a nejít za každou cenu ty tréninky naplno. Prostě když člověk má nějaký ten drobný úraz, tak poslouchat to tělo, to je hodně důležité. Další věc, jako podle mě nejdůležitější, co se týká regenerace a prevenci zranění, je dostatek spánku. To si taky uvědomuji až v poslední době, jakože ten spánek hraje tak významnou roli. A potom dostat kvalitních tuků, ty omega-3, omega-6 mastné kyseliny, to si myslím, že je hrozně důležité, co se týká zdraví kloubu a toho pohybu aparátu. Tak jo, já myslím, že my bychom měli pomalu končit. Čím si nejsem jistý, protože tady nikdo na mě nemává a nevím, kde se mi to někdo řekne. Ale... No to je, no. Ve 4 máme končit to. Jo, dobrý. Tak teď právě je ten prostor na to, kde vy byste se jako mohli nebo spíš měli ptát, protože pak už prostor nebude. Chtěla jsem se jenom zeptat ohledně toho doplňku, který byl jako výtažek z červené řepy, jak jsi říkala, že je dobrý na prokrvení,
Ale neslyšela jsem pořádně, o co se přesně jednalo, jestli bys to mohla zopakovat. Jo, jsou to nitráty z řepy a konkrétně jako veganský dělá nitrovirus, a že to je i jako v kapslích, které jsou rostlinného původu, ale jsou to jako nitráty z řepy. Je to jako kdyby to bylo prostě hrozně koncentrované množství té řepy, prostě co člověk normálně do sebe jako nenacpe. Takže nitrovirus je zrovna jako jedna značka, nevím, jestli jsou ještě nějaký další jako veganský. Super, děkuji moc. Někdo další dotaz k tomu, co zaznělo? Nebo nezaznělo? Nebo mělo zaznít? Hele, každý z nás si připraví nějaký vtip a ten řekne v těch pauzách, ne? Já jsem jenom chtěla zeptat na energy gely při těch maratonech, jestli někdo berete. Já ne. Vím, že hodně záleží na tom, jaký má kdo zažívání, že není to úplně potřeba. Někdo třeba dobře stráví jakože pevnou stravu a nemá s tím problém a někdo s tím prostě má problém, že prostě to nezvládá to tělo zpracovávat během toho náporu a ty energie gely jako můžou pomáhat, ale já to třeba nepoužívám. Někteří třeba používají i sonary. Ne sonary, ale ty kapsičky pro děti, ty ovocný. Ty to znáš? Jo, přesní dávky. Jo. Ty to máš znát. Jo, jakože mám dítě, tak to mám znát. Jo. Ne, my mu ovoce nedáváme. No, já tady k tomu musím říct, že já jsem jako to zkusil jednou v životě na nějakém doktreku 90-kilometrovém a vůbec mi to nesedlo. A mě teda opravdu jako strašně moc seděly ty sušené višně a s přídavkem soli, protože višně obsahují hodně draslíku a to množství toho sodíku a draslíku v organismu je strašně důležité pro tu kvalitní práci těch svalů při tom výkonu. A takže buď to ty višně nebo švestky a buď to ze soli anebo s Vincentkou v Camelbacku. Já mám na tebe ještě dotaz. Jakýho pejska máš, že zvládne 90 kilometrů? No, já už jsem naposledy běžel tady ty vzdálenosti někdy před 10 lety, ale jinak jsme měli sibirské husky a máme sibirské husky. Tak poslední šance se zeptat. Máte poslední dotaz, takže pokud jste váhali, je tam. Jak na aukci, že jo? Ale je tam. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, jestli jste v minulosti, vy jste vlastně všichni říkali, že si sami hlídáte tu stravu, že si to tak počítáte v hlavě, když jdete nakupovat a tak. A mě zajímá, jestli jste se v minulosti jako někdy obrátili vůbec na nějakého třeba nutričního terapeuta, nebo jestli to třeba konzultujete s trenérem, nebo jestli tam je i jakoby nějaká odborná konzultace, nebo jestli někdy byla, spíš mě zajímá. Tak u mě, nevím, jestli vyloženě odborná konzultace, ale byl to vlastně jako týmový kolega Pavel Salčák, kterýho jsem se přesně jakoby ptala, jestli mi může dát třeba nějaký jako tipy na tu veganskou stravu a pro mě to bylo hlavně kvůli jako nějakému dělání váhy, to znamená, abych opravdu měla co nejvíc těch jakoby proteinů, takže to bylo spíš od někoho už, kdo to jakoby má vyzkoušený, nějak v tom jako chodí, no. Já ne, já si dělám všecko fakt sama, dokonce prostě, když už jsem měla nějaký trenéry, to znamená můj bývalý, tak prostě všecko jsem si jako dělala já sama, no, přes internet, i skrz to, že prostě ten obor, dělám v tom oboru, tak jako mi to hodně pomohlo, no, takhle. No, já teda musím říct, že jsem se na nikoho takového neobrátil, ale v rámci toho, že jsem chodil na nějaké inbody a tak podobně, tak jsem se setkal s několika lidmi, kteří se tomu věnovali profesně a jako při rozhovorech s nima jsem zjistil, že si myslím, že tomu nerozumí, takže jako samozřejmě jsou i určitě kvalitní výživoví poradci, ale já jsem se setkal opravdu od vystudovaných dietologů s tím, že mi řekli, Ježíš Maria, jak můžete mít takové množství svalové hmoty, když jste vegán, vždyť jako nemáte plnohodnotné bílkoviny a to jste musel nabrat ještě, když jste vegan nebyl. Tak když jsem potom paní doktorce řekl, že jsem vegan od 13 let, tak říkala, že to musí přehodnotit, že oni se na škole učili, teda jako, že z těch rostlinných zdrojů to nejde. A já vím, že dneska se to trošku posunulo, ale myslím si, že to, co člověk potřebuje vědět, že si může najít sám a stačí trošku přemýšlet a vždycky je lepší
jídelníček, který si sami sestavíte, než za to někomu platit. Protože vy sami víte, co vám chutná, jaké máte rádi potraviny a na čem vydržíte dlouhou dobu. Kdežto, když vám někdo napíše jídelníček přesně a vy ho musíte dodržovat, tak je to takové strašně stresující. Takže podle mě není problém si dohledat ty informace. Tak jo, tak já děkuju za dotazy. Nějaký padly, takže jste zachránili konec diskuze a nemuseli jsme tady tahat moudra. Vám děkuju, že jste si udělali čas a přišli jste si s náma popovídat. A to je pro tuhle chvíli, pro tenhle festivalový blok všechno. A za chvilku bude začínat další. Díky.